už se prober, vandrovníku. Koukáš jako hvíšť? Překročil jsi bludný kořen? Jdu k babičce. Do dubiny. To jsi z brachu zašel pořádný kus? No, zahnala mě bouřka. Široko daleko jsem neviděl jinou skrýš než tuhle pobořenou boudu. Kde pak bouda? Uvelebil se z hranici, na který se dnes budou pálit čarodějnice. A ještě ses nechal obloudit dřímotou. Jestli pak víš, co tě může potkat. Ale kdo pak by věřil na venkovské povídačky, to jsou pohádky pro děti. Na každém šprochu je pravdy trochu, i na té pohádce. Bejvávalo. To se nepozná študovaná hlava. Co pak mě znáte? Koukal jsem, jak si tu podřimuješ a napadla mě taková, že bys řekl pohádka. Vyhnali studenta ze škol, doma vyčítání, lamentace, tak si zbalil ranec a jede si hledat útočiště u svý báby támhle na samotě. A já to držel pod pokličkou. Jak je možné, že to všechno víte? Nevím, domýšlím se. No, ještě řekněte, že umíte číst myšlenky. Nebylo by divu. Dneska je zvláštní den. Uprostřed noci něco skončí a nového, co si začíná. Ale dejte pokoj s pověrama. No jo, ty jsi ale čturovaná hlava. Někde vyhrávají. Nejspíš v Habrovce. Mládenci strojí májku. To je moje píšťala. Já ti ji neukousnu. No, tak. No. Co to máš za postrojení? Ty jsi nikdy neviděl, jak se pentlí májka. Tady se ještě strojí májky. No to mě podrž, takový zapadáku. Lišky tu dávají dobrou noc, v poledne chodí polednice, večer chodí klekánice, tomu se pálí čarodějnice. Není tu dneska náhodou sraz pohádkových příšer? Ty jsi to nevěděl? Ne. Já myslela, že jsi na něj přiharcoval. Jsi čert? Nebo jenom čertův švagr? Já? No teda, čerta bych bral. Vědět, že nejsi Luciferka. To jsme si hezky popovídali. Potěšení je na mé straně. K úplnosti chybí jen tohle. Díky. Teď je spokojenost na obou stranách. No, upaluj, ty princezno! Zroští. Pro pána krále mám vidiny. Alebo tu někdo čaruje. To jsi neměl, Tomáši.
se to tu děje? Zjevíte se jako duch? Zmizíte jako pára nad hrncem? Víš, co jsi zaplašil? Nechte si ty báchorky. Stejně jim nevěřím. Však ty taky poznáš, jak je život plný pohádek. Podívej. Zůstaň tu, smím jít s tebou. Kdo to byl? Strejdo! Pane. Věren! Čarodějnický Tatrmane. Prosím vás. Zavolejte jí zpátky. Jak tak já k tomu přijdu mít kvůli tobě z ostudy kabát? Já zase radši půjdu. Kam pak asi? Co tady? Po takovém přivítání? Co jsi čekal? Že budu bez sebe radosti? Jsi lajdák. Já na tu školu nechtěl, babi. Chtěl, nechtěl. Měl jsi být rád, že z tebe bude něco pořádného. Život není píšťalka a básničky a písničky, ale pořádná práce. Zůstaneš tady. Ale nemyslí si, že tě nechám lenošit. Já ti dám školu, jak se patří. Budeš se starat o náš starý jabloňovej sad. To není ledajaký sad. Však uvidíš, že je kouzelný. Na jaře, v létě. Co teprve na podzim? Ale kouzelný, kouzelný. Co pak se vyznám sadaření? Já tě vyučím, budeš koukat. Tam je stromu nejmín 200. Rovných 420. 35 višní, 20 meruněk, pár hrušní a ostatek samý jabloně. No ale to přece nedokáže jeden člověk. No, já to dělala přes 20 roků. Co umřel děda? Ale když si netroufáš, zjednám si pořádnýho pomocníka, paravko. Tak to ne. Dám se do toho třeba rovnou. Nebuď splašenej. Radši se půjdem podívat nahoru na stráň. Už zapálili oheň. Naproti hoří hranice na Vysoké. A tamhle ten je, myslím, na Bezmíří. Pojď. Jdi sama. Já se radši natáhnu. Večeři máš na peci.
No tak aspoň na chvilku. Děkuji za pozvání, ale až někdy jindy. Přinesla jsem vám jenom ochutnat koláč. Děkuju. Čekají mne holky, jdeme do Habrovky. K muzice? Tak ti aspoň představím svýho hosta. Tomáši, máme vzácnou návštěvu. To je vnuk. Renata je z Kamenného Hrádku. No, já myslel, že je divoženka. A ona je to princezna ze Zlámaný Lhoty. Taky jsem si myslela, že jsi něco víc než student, kterého za trest poslali šupem do našeho Zapadákova. No tak koukám, že se tady nadělá víc klepů než ve městě. To víš, lišky u nás dávají dobrou noc, tak jsme rádi každému pobavení. Co pak vy se znáte? Čistě náhodou jsme se potkali. Renátka jde k muzice. Třeba by tě vzala sebou. Mně se nechce trdlovat. Mám puchejř na noze. Renátko, aspoň trošičku moštu. Tak ty jsi ten slavnej Tomáš. Jak to slavnej? Babička se o tobě nabájela, jako bys byl sedmý div světa. To je hrozné, jak je ta láska slepá. Hele, měla bys si přichvátnout, abys nezmeškala dámskou volenku. No, jináč toho asi moc nenatancuješ, kdo by tě vzal do kola. Ty šašku! Proč se krása nedá popsat ani namalovat? Rovnou ze skrýpka. To si pochutnáš. Kde je? Jo, zapomněla ti to vzkázat. Nebyl ty snad ani náhodou hubatej? No to víš, slovo dalo slovo. Taková pěkná, slušná holka. Táta je správcem na Kamenném Hrádku. Co si ty? No, včera student a dneska správce tvého sadu. A. No, podle mínění jiných nadějný písničkář. Básničky, odrhovačky, barvičky, malovánky, pochybný kamarádi. No, s tím je ode dneška konec. Renátky by si směl hledět, kdyby jsi měl rozum. Či mi poraď. Kde bych našel tuhle? Kdo ví, co jsi viděl? Něco se ti zdálo. A co ten ptáček? A růžový květ na dočista suché halusce? Dej mi s tím pokoj. Proč mi nechceš pomoct? Však se vyznáš v čarování. To jsou lidský řeči. Protože bydlím na samotě a všecko si dělám podle svýho. Jaký pak čarování? Ty stejně na kouzla nevěříš. To bylo včera. Teď potřebuju tvou pomoc. Milej hochu, s kouzlama si musí každej poradit sám. Jenže musí mít čistou duši a dobrý srdce. Ach.
matčino jablko. Na přes rok dostaneš rouby, no, abys tu nestála bez užitku jen pro krásu. Blíž. Co mi to vlastně povídáš? Takovou majku koukám prvně. Ale proč pak jí strojíš teprve dneska, když je první maj za horama? No, když mě to dřív nenapadlo. Viděl jsem všelijaký. Některý byli jen, aby se neřeklo. Ale jednu ta mohla mít na 40 sáhů. To bylo na druhém břehu až někde za Žebrákovem. Vy nejste odtud z kraje? Proč pak myslíš? No, že vás vidím prvně. Vlastně po druhý. Protože bydlíš na vršku, já chodím po potocích od mlejna k mlejnu. A vy jste krajan? No, jak se co natrefí. Vyznám se taky v apatikářství. Rozumím si s dobytkem, tamhle dohodím holce ženicha, zahraju na funuse, když mi řeknou. No, tak to musíte znát lidi v celém kraji. Jak pak ne? Z hora, od Jablonskýho potoka přes Křečovický Mastník, Sedlecký potok Musík, na téhle straně až po Brzinu a za řekou od Vápenického potoka a Jindrovského přes Hříměždický a Hubenovskej proti vodě až po Merereckej. No, no, tak to byste mi mohl pomoct. Já bych totiž strašně potřeboval vědět o jedné... Tak, proč se za ní nevypravíš do Habrovky k muzice? Ale já jsem si tam odskočil. Jenom za plot, aby babička nevěděla. Ale nepochodil jsem. Nebyla tam ta, kterou hledal. Která pak to je? Když to já právě nevím. Potkal jsem ji tenkrát večer před prvním májem. Za chvilku zmizela, jako by se mi jenom zdála. Třeba jste ji taky někde viděl. No, před bys mě ji musel vypodobnit. Když to se nedá svojit. Taková krása. Jak ji teda poznat, Tomáši? No, na první pohled docela obyčejná, ale až po chvilce, jakoby se vám začala proměňovat před očima. Já jsem to zkusil namalovat. A vím, co si myslíte. Čmáranice, čára sem, čára tam. Ale ani kdybych uměl kreslit sebe líp, tuškou se dá pochytit strom na našem dvorku, ale vlny na vodě. A nebo vítr. A co teprv lidská krása. Tak mi aspoň pověz, byla hubená, anebo spíš baculatá. Představte si laňku, jak běží po palouku. A nebo slyšel jste někdy housle?
na samej večer. Někde za záclonou, vysoko v okně. Takhle by to nešlo, přestaň básnit. Jaký měla oči? No, jako hořec, co rozkvítá na konci léta. A nebo spíš ještě rozrazil. Vlasy? Šito. Hodně zralý, když je parno. A hlas? Hladí. Usmívá se, jako by se bála nebo ostejchala. Chvilku hladí jako aksamit, pak zazvoní jako skleněný zvoneček. No. Ale to jsou pořád jenom slova. Tak to zkus zahrát. Podívejme. Ne, to nejde. Tomáši, Tomáši, ta ti udělala, mě se zdá. Třeba jste ji někde potkal, nebo si o ní povídali. Mohl jste zaslechnout, jak si zpívá. Stejně bych ji nepoznal, ty ji vidíš jinak než ostatní. Nemáš její podobu jen v očích, padla ti rovnou do srdce, jak do tůně kámen. Jinej by se možná za ní ani neohlíd, ale ty na ní myslíš ve dne v noci. A přitom si nevím rady, kde ji hledat. Zahraj mi o ní ještě. Zrazil. Pane Krajan. Jestli pak má oči jako rozrazil. Ty si myslíš, že se ti jen zdá? Jak to můžeš vědět? Nezdám se ti. Nezdám. To ty sám si mě probudil. Já nechtěl. Jen jsem se k tobě naklonil. Měl jsem starost, aby ti slunko nepálilo do očí. Proč se staráš? Ty mě ani neznáš. Jak to můžeš říct? Zahlíd jsem tě tenkrát večer před prvním májem. Měl jsem ti tenkrát jméno Majka. A povídal jsi se v duchu se mnou. Tomáš. Ty mě znáš? Nehodně říkají ti Boženka, ale ty mi nikdy tak nepovíš, nesmíš, ublížil bys, navždycky bys mě od sebe odehnal, nesměla bych s tebou zůstat. Ty víš, že chci, abys tu zůstala. Vím. Vždyť jsem to nikomu neprozradil. Vím, co máš na srdci, i když nepromluvíš. A ty bys taky chtěla zůstat se mnou? Ano. Musím ti něco říct, abys věděl všechno. Když se víla zasnoubí s člověkem, nesmí se už vrátit mezi své. Zříká se věčného mládí, aby se co nejvíc podobala lidem. Vydává se jim na milost a nemilost. Milost a nemilost. Kdybys mě ve zlosti pohaněl, kdybys jméno Divoženka vyslovil jako nadávku, kdybys neobelhal, kdybys mi ublížil.
kdyby se mi zpronevěřil s jinou ženou. Ale kdybych tohle všechno nesměl, co bych vlastně směl? Všechno ostatní. Dát mi věrnou lásku. Věřit mi víc než sobě. Proč bych ti nevěřil a ubližoval ti? Proč bych ti lhal, když tě mám rád? Říká se, že lidé jsou nestálí. Vaše láska prý časem vadne jako květ. Ta moje nezvadne. Až do smrti bude pevná jako ten žulovej kámen. Půjdeme teď spolu domů. Ale co tvoje babička? Ale bude ráda. Vyhlídá si pro tebe jinou. Bude ráda, že jsem šťastný. Bude se zlobit. Však ona jí zlost přejde. A já jsem na to zvyklý. Bude se zlobit na mne, ne na tebe. Babi. Tohle je moje nevěsta. Podívej se jako růžový květ. Mám ji rád a uvidíš, že tobě se taky zalíbí. Ale vždyť má jenom jednu sukni. No ale vypadá v ní jako princezna. Umí posekat louku, vypletit košily, postavit se k plotně. Co neumí? Naučí se od tebe. Co ti vlastně přinese jako věno? Dobré srdce. A štěstí pro nás, pro všechny. Krásně se ještě nikdo nenajet. Jakou má výbavu? Umí se postavit k práci? Ty děláš, babi, jako bych přivedl nevěstu tobě a ne sobě. Protože musí mít rozum za nás oba. Kde pak bude bývat? Přece tady, se mnou. A já? Vybílím ti komůrku. Do okén ti dám muškáty a rozmarín. Strž si za klobouk ty svý fantazie. Tohle je moje světnice. Ty se s ní nakvartíruj kam chceš, třeba na seník. To by tak hrálo, abych já šla na vejminek. Kvůli nějaký, nevím jaký, kdo ví odkud. Víš co, babi? Popovídáme si o tom zítra. Žádný zítra. Jen to vyklop rovnou. Co je zač, z jaký rodiny, odkud přišla, co umí, kolik si sebou při... Jak se vůbec jmenuje? Já jí říkám Majko. Lidi zlatý, slyšel to kdy svět? Renátka mu není dost dobrá, tak si přived Majku. Já jsem tě varovala, Tomáši. Spoj. Nepustím tě! Babi, jestli mi uteče, tak jdu za ní. Blázen si na to dost velký. Proč se nám nezlobí? Měla se mnou asi jiné plány. Proč chce vědět, kdo jsem a odkud jsem přišla? To je mezi lidmi takový zvyk. Proč se ti vysmála, že mi říkáš Majka? U nás jsme zvyklí na jiná jména. A já je vlastně vyslovil, protože nevím, jaké jméno máš doopravdy. Jaké mi dáš ty? No, mohl bych tě pojmenovat Jabloňka, když jsem tě našel v sádku pod jabloní. Ale Majka se k tobě nejvíc hodí a babička si zvykne. Rozmysli se. Ještě se mi nedal slovo.
ti ho dávám teď. Neublížím ti. Nespronevěřím se. Pořád tě budu mít rád. Co to bylo? To je takový zvyk mezi lidmi, když se mají rádi. Je mnohem hezčí než ty, co má tvoje babička. Tady není pouť. V neděli bude v Habrovce. Jdeme vás pozvat. My nemáme čas na trdlování. Ale ty bys šla zatancovat, viď? Zahráli bysme ti solo a já bych tě roztočil. Ty nikomu nic neslibuj. Máš hlavu v komoutu. Mládenečku mladý, poslechni mé rady. Radím tobě, zanech ženění. Oženíš se jednou, tvářičky ti zblednou, krása se ti promění. Proč ho zpíváte, jako byste ho litovali? Slova jsou smutný, ale nota je veselá. To je zvyk ze starých časů, litovat mládence železe do chomoutu. A co pak není šťastný, že bude se svojí vyvolenou? No jo, jenže svoboda je svoboda. Svoboda! Přijdeme ti taky zahrát, až do toho konečně praštíš. Praštíš? No. Do čeho? A proč? Chtěli říct, až budeme mít veselku. Zajděte do Habrovky. Všichni jsou zvědaví na tvoji krásnou nevěstu, Tomáši. Svoboda, svoboda, po hospodách skáče. Se zlobíš. Jdi domů. Co jsem ti udělala, Tomáši? Všichni se kolem tebe rojí jako vosy. Chtěli nám udělat radost. Co je na tom zlého? Oči na tobě mohly nechat, jak ses jim líbila. Kytka na mezi se taky líbí všem. Ale já nechci, abys byla kytka na mezi pro každého, kdo se chce dívat. Bůh ví, co to do mě vělo. Nemyslím na nic než na tebe. Chvilku tě nevidím a jsem celý nesvůj. Jak bys mohl být svůj, když jsi můj? A ty? Co ty? Jsi má. Jsem, co budeš chtít. Chci, abys byla moje žena. Co pak nejsem? Až po svatbě. Co je to svatba? To si nevěsta. Musí oblíct bílý šaty se závojem. Na hlavu si dá věneček. No k oltáři vedou růžičky. Vyhrává muzika. To je nějaký a... váš zvyk? Ale my se bez něho obejdeme. Závoj. Si upředu z noční mlhy. Jabloně nám budou za růžičky. Altánek bude oltář. A místo muziky nám budou zpívat ptáci. A nebo vysloužíš písničku a zaspíváš místa. Připínám kvítek svému ženichovi. Vážu si ruce s tvými na znamení, že už vždycky chceme být spolu.
zapečetím svůj slib, že tě vždycky budu mít ráda. Vidíme hvězdy. Tolik hvězd. Nad hlavou se ti vznáší úplněk. Veliké žluté jablko. Co vidíš ty? Tvé oči. Tvé čelo. Tvoje vlasy. Položila z hlavu na polštář. Ze srdečníku. Čelenku ti splétá Mařinka. A fialové pohárky o mně jsou plné svatebního nektaru. Teď už jsme svoji. Ty jsi má radost. A já... Štěstí, o kterém se mi nejspíš jenom zdá. Jaký pak to bylo na trhu? Lidi jako máku. A co? Prodal jsi? Do posledního jablíčka. Ale teď už jsou vzácní. A než dozrajou letošní. Jabloně teprve vykvetly. Nečekal jsem ani polovinu. Zaplať pámbu, to mi přišlo vod. Nech si, kolik potřebuješ. Já ne, ale... Majce jsem chtěl koupit něco na nohy. Pro mě, za mě. Kde je? Co já vím? Já ji nehlídám. Babi, prosím tě... No co? Mohla bys k ní být vlídnější. Mám snad od rána do večera chodit s pusou od ucha k uchu. Co pořád proti ní máš? Ani tohle. Sotva si ji všimnu. No právě. Chodíte kolem sebe jako cizí. Ona by udělala, co ti na očích vidí a ty se na ní ani nepodíváš a pořád jako načíhané, ale proč? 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 Já ti teda řeknu proč. Protože se mi nelíbí. Běhá postavení, ale krok neslyšet. Je jako duch. Na co sáhne, to se jí povede, jako by chtěla říct. Vidíš, bábo, jak jsem šikovná. Však by tě neubilo za dobrý slovo. Ale ze všeho nejhorší, jak se umí kouknout. Podívá se na člověka a já cítím, že do mne vidí. Ona snad ví, co mám na jazyku. A proč ti to vadí? Abych se bála, že mne uskne. Ale ještě z ní udělej čarodějku. Už jak kdo ví. Po hnízdech slídí hůř než kuna. To není pravda. Viděla jsem ji. Na vlastní oči. Na Jasanu za chalupou. Sídlí tam hrdličky. Všechna pískleta jim vybrala. Chce mladou krev. Babi! Měl na ně políčeno jestřáb, tak je přenesla do starého holubníku. To jsem jí poradil já. Když jde o ní, tak si hluchý a slepý, protože tě omámila. Tomáši, proč neposlechneš svou starou, zkušenou bábu? Protože k ní nejsi spravedlivá. Ta holka nám přinese neštěstí. Mně přinesla štěstí. Tak se běž podívat do sadu. Co to tam vyvádí mezi jabloněma. Já ji jen zahlídla a naskočila mi husí kůže. Hrůza hrůzoucí.
to děláš? Tomáš! Já se tě nemohla dočkat. Co tě to napadlo? Proč se mračíš? Zapálit oheň pod stromy, když chmetou! Co je to za bláznivý kouzla? Ale to jim přece neuškodí. Pojď pohladit trávu. No, čím dál tím líp. Podívej úplněk. A na trávníku jinovatka. Jdou tři ledoví muži. A ten kouř? Zachrání květy, aby neomrzly. Jak bych mohla ublížit tvým jabloním? To bych přece ublížila tobě. Odpusť mi to. Ty jsi mi nevěřil. Proč se smračil? Ale... Protože jsem hlupák. To bylo poprvé a naposledy. Tomáši. Tomáši! Tomáš tu není. Požehnej pán Bůh. Vítej. Urodí se. Vidíš. Když je dobrý sadař, toho najdeš v chaloupce. Pomáhá babičce. Kdo říká, že ho hledám? Jen tak jdu kolem a napadlo mne, že se zeptám. Sbírala jsem léčivé bylinky. Některé ani neznám, tak jsem se chtěla přeptat. Na ty se zeptej babičky. Ta dokáže s bylinkama hotová kouzla. Jestli ti jde opravdu jenom o ně. Já si nemusím pomáhat kouzly. To jsou k nám hosté. Pojď dál, Renátko. To jsem ráda, že tě vidím. Posaď se, ať nám nevyneseš spaní. A víte, babi, že bych si ho docela ráda trochu odnesla. Už jsem se dnes kvůli tomu vypravila na bylinky. Ale nevyznám se v nich. Tak jsem si řekla, že si k vám zajdu na radu. Co pak ti schází? Nemůžu spát. Obchází mě úzkost. Ráno vstávám jako rozlámaná. Tyhle tví jsou tak do vázy, aby se potěšili oči. Já ti něco najdu ve svý apatice. Tohle to je proti záduše. Toto na revma, na veselou mysl, tohle něco proti uschnutí, toto je pro tvý trápení. Požehnaný spánek, libý sny. Tyhle kvítečky jsem ještě neviděla. Těch se raději nedotýkej. Kvítečky droboučké, ale síla veliká. Mocná. Na jakou nemoc? Na žádnou. To kdybys ty sama chtěla někomu čarovat. Tak. Na večer spařit vodou ze studánky a vypít před spaním, než přeříkáš Otče náš si v limbu. Co? Tomáš? Neukáže se celý čas? Vyčti mu to sama. Na mě on moc nedá. Spravuje střechu na stodole, já ho zavolám. Bude nerad, že ho zdržuji od práce. Však on to do večera stihne. Tomáši! Tomáši, slez dolů! Máš tu vzácnou návštěvu. Taky se potřebuješ to vedru napít, abys nedostal úpal. Já mám zrovna čas bavit se s návštěvou. Však počkej, až ji uvidíš. Renato? No, no teda každýho bych čekal, ale tebe, no už jsem tě neviděl, no,
No, ani nepamatuju. Ale srdce tě proto nebolí. Kde se tu bereš? Náhodou jdu kolem. Dívám se, co tvůj sad. Jabloně se jen ohýbají. No, tak si pamatuj, kam si přijít pro jabka na svatební koláč. Nedělej si starost. Nemám naspěch. Je tu někde voda? Vyschnul jsem pod střechou na trout. Tak, ty nemáš naspěch. Jsi slečna ze zámku. Vybíravá. Těžko bych se spokojila s tím, co najdu pod první plánkou. Jenže kdo moc vybírá, může nakonec přebrat. Až budu potřebovat radu, přijdu za tebou. Ty máš ale nabroušeno. Ukaž se. Nemáš místo jazyka břitvu? Dej si pozor. Já nejsem posorka z pápěří a mlhy. Ovšak já bych tě skrotil. Skroť si tu svoji divoženku. Majku, nech na pokoji. Rozum? To se ptáš mne anebo sebe? Kdo to byl? Záleží na tom. Když se urodí málo, je to bída. Když se urodí moc, může být ještě hůř. No, jen aby nepřišel vítr. Aby nepotlouklo. Uchraň pán. Hlas povědomej, ale podoba. Tak je to doba, co stupen pěl májku. No jo. Mlinářskej, krajan. A co ty, ženatej? Vy to víte, že jsem měl veselku? Napřed pověz, jestli jsi dobře vybral. Ale jo. Ta krása, oči jako rozrazil. No. Když je člověk poblázněný? Jenomže pak oči vyblednou každodenním díváním, anebo se třeba i vypláčou. Vedete divný řeči. Už jsem sticha. Sad máš krásnej, požehnanej. Jenomže těch starostí a práce. Jsme mi to pro národ. Jeden den před obrázkem klečí, druhý den ho obrací ke zdi. Ke spanilý růži na svý zahrádce sotva přivoní, ale na cizí hop přes plot kvůli chrástu lebedy. Na koho to házíte? Medovej koláč se přejí nejdřív. Když si můžeš ukousnout, kdy se ti zachce. Proč jste vlastně přišel? Jdu kolem, říkám si. Zastav se na kus řeči. Však si nejsme cizí. Vidíme se po třetí. Když si prvně zahlíd májku, hořeli ti uši. Jenže pak si člověk zvykne. Pověz ti mi, hlavo študovaná, co je to za nemoc, tenhle zvyk?
Přivykneš pozemskýmu ráji a jako by nebyl. Zvykneš si na krásu a jako by vybledla, nestojí za podívání. Zvykneš si, že tě má někdo rád a tenhle prokletej zvyk udělá kříž nad tvou vlastní láskou. Já Majku mám rád. Jenže už to není, co bejvalo, viď? Majka je zlatá, ale kolikrát mi z ní jde hlava kolem. Uhodne, co si myslím, než jí to stačím říct, vidí do mě jako do tůně. Upřímná je, až mám z toho někdy husí kůži, připadám si vedle ní falešnej, neupřímnej. A máš jí v duchu za zlý, že je lepší než ty. Je to jako nějaký neduch. Jen aby tě z něho jednou nehojilo trápení. Proč jste přišel zrovna dneska? Zdá se ti, že v nepravou chvíli? Vždycky, když jste se nechal vidět, objevil se tu zvláštní ptáček. Na halusce, z který v tu chvíli vypučel růžovej květ. Já se vás chtěl tehdy zeptat, co to znamená, ale po vás nebylo ani slechu, ani dechu. Zelený ptáček. Ukáže se tomu, kdo má čistý, mladý srdce. Potřebný lásky. A kde zaspívá, tam vykvete růžový květ štěstí. Jenomže květ za čas zvadne. No teda jablko, když se sadař stará a štěstí roste, kvete, zraje, když ho člověk nezmarní. Ach, ty jeden Tomáši. Nevolal nikdo? Majka byla obracet se, no. Nezlobte se na mě, jestli jsem nerudnej. Sám nevím, co se to se mnou děje. Jsem tam na jazyku peliněk. Jako bych se napil zlobnýho Bailey. Pane krajánku. Strejčku! Mlinářský. Tomášku, seno podle se mi jako pepř. Může rovnou do stodoly. Ty jsi někoho volal? Někdo tu byl? Vidíš, ne? Já myslela... Ptala se po době Renátka, šla zase kolem. No a co? Vyhlíží si tě, viď? Dej mi s tím pokoj. Nakonec budeš slídit. Proč bych slídila, když ti poznám každou myšlenku na očích? Upřímnosti se člověk stejně nedohlídá. Nakonec řekni, že jsem k tobě neupřímnej. Ke mně by to bylo marné. Ale k sobě, protože si ještě pamatuješ, co jsi mi sliboval. Tak už se usměj. Jablíčko moje. Sladké, malované, no tak. Bude jich letos požehnaně. Až mě napadlo, jestli to není tvoje dílo. Když je dobrý sadař a nebe požehná. Jenom aby nepřišel vítr. Z toho mám strach. Skrupobytí. Pořád, aby se člověk o něco bál. Ty nemusíš. Podívej se ty bouřkové mraky za Klokočovem už od samého poledne. Nedělej si hlavu, dokud jsme spolu. Co to povídáš? Zaženeš snad bouřku někam jinam? Odvezeme se, no? Jdi napřed. Já jdu hned za tebou. Kolikrát ti mám říkat, abys nestál u okna, když se blejská?
Bouřka je ještě za kopcem a... Ale... Že Majka nejde. Přinesla vybělené prádlo od potoka. To už je hodnou chvíli. Potom se scháněla po větším koši. Řekla bych, že měla namířeno do sadu. Když je Bouřka na spadnutí... Já ji nehlídám. Ani nespovídám, co sama nepoví. Leží to na mě jako balvan, babi. Když si pomyslím, že by nám vychřice, kroupy, nebo kdo ví, jaké boží dopuštění mělo spustošit ty krásné stromy. Vidíš jí? Co to tam vyvádí? Ona se snad pomákla. Kde je? Lomcuje větvema, střásá nezralý jablka. Všecku úrodu zkazí, ovoce schníje. Co jí to napadlo? Běž se jí zeptat. Divořenky. Děláš pro Boha! Musím zachránit, co se dá? Kam si dala rozum? Potrhneš je, jsou nezralí, nebudou k ničemu. Ty mi nevěříš. Sliboval jsi, že mi budeš věřit víc než sobě. Protože jsi mi popletla hlavu kouzly. Sama ses přiznala, co jsi zač. Prosím tě, neříkej to. Bláznivá, potřeštěná divoženka. Tomáš, proč mi děláš bolest? Chtěla jsi upřímnost, taky máš. Se to stát. Abys neměla pořád nade mnou ve všem vrch. Do naší lásky. S Bohem. S Bohem. Ty moje lásko. S Bohem. Však ona se vrátí. Kam bys chodil? Schovala se v altánu. Už je po všem. To víš, že jo. Bouřka už je zahorana. Ale do sadu nechoď. Darmo by tě trápila ta spoušť. Já se babi strašně bojím. Pámbu območil, pámbu usuší. Však oni nám stromy zase dorostou. Nestrachuju se o jabloně. O Majku mám strach. Vrať se. Prosím tě, vrať se. S Bohem, lásko moje. Já blázen. Proč se to muselo stát? Úroda požehnaná. Jenomže sadařka už tu není. Komu to vyčítat, hlavo študovaná? Sobě, strýčku. Včerejšího dne se nedovoláš. Copak nemůžu napravit svou chybu? Tomáši? Před chvilkou tu byl. Nevím si s ním rady. Je jako tělo bez duše. Proč ho nepošlete do Habrovky? Za kamarády? Co pak si dá říct? Vzkazujou ti kluci z kapely, kdy se ukážeš. Nemám proč. Kdybys byla sám, svatý Jan Zlatoustý nepořídíš. Co já se do něho namluvila? Už jsem i odprosila.
Jako bych mluvila do větru. Nenašla s Tamajce nitku poctivou, dokud tu byla. Však mě to trápí možná víc než tebe. Každou chvilku si na ní vzpomenu. A co pak jenom já můžu za to, že všecko dopadlo jináč, než jsme mysleli? Nemysli si, že ti chci do něčeho mluvit. Je to tvůj život. Ale vzpomínání tě při životě neudrží. Živej patří mezi živý. Víš, že bych ji ani nepoznala. To mě právě nejvíc mrzí. Jak můžu vzpomínat, když se mi vytratila její podoba? Já si nepamatuju ani hlas, pohled, usmání. Jako by mi nějaké zlé kouzlo vymazalo z paměti. Snad je to trest za to, že jsem jí tak ublížil. Měla tě ráda. A jak? Tak ti odpustila. Co ty můžeš vědět? Vím. Tohle vím docela jistě. Taky mám podíl na tvém zármutku, ale nemůžu se proto mučit až do smrti. A taky jsem se dost naplakala kvůli tobě. Ale mám ti to bez přestání vyčítat. Lidi si musí odpouštět. A na bolest se musí zapomenout. To já právě nechci. Soužení není krásná kytka, aby si ho pěstoval jako nějakou vzácnost. Člověk si neporučí. Měl bys to aspoň zkusit. Na jaře přijdu s roubama, ale napřed si tě ještě jednou opentlím. Ani veselá, ani smutná. Nijaká. Vy si umíte vybrat chvíli. Náhoda. Beru pořadě mlejny na mastníku, tak si povídám. Podívám se, co mladej. Už se mi nevrátila. Hledal jsem po celém okolí, vyptával se, ale všecko marný. Vy byste mi neporadil. Jak chceš najít v širým světě, co si neudržel v malý hrsti, hlavo študovaná, co nemáš v sobě, nehledej ve světě. Čarovný kvítek musí nejdřív vykvíst ve tvým srdci. Vy jste mi to prorokoval, že poznám svý štěstí teprv, až mi dá s Bohem. Štěstí, hochu, to je tažnej pták a plachej. Převelice plachej. Přiletí, hnízdo si vystaví, zaspívá a najednou je pryč, ani se nenadáš. Kdybych aspoň věděl, jak ji přivolat. Tenkrát v máji přišla za tvou písničkou. Já už nedovedu pěkně zaspívat. Co si toho oni namájil? Oči kvítečky rozrazil, čelo z alabastru, hlas jako zvoneček. Proč mi ani to nezůstalo? Vím já, jestli je to trest, anebo dar úlevy. Kdybych věděl, že mi odpustila, že nemá větší trápení než já. Co bys jí nejvíc přál? Ještě jednou ji uvidět. Zahlídnout ji aspoň
Třeba z dálky. Ten, kdo žije štěstí, nikdy o něm neví. A zelený ptáček už mi nikdy nezaspívá. A růžový kvítek nevykvete. Ty řekneš, Tomáši, štěstí. A myslíš tím svoje potěšení. To je štěstí akorát pro malý děcko. Tvoje štěstí bude mít podobu člověka šťastného skrze vá tebe. Proč mezi lidma láska za čas ovadne jako květ? Jdou světem dvě panny, na pohled jedna jako druhá, ale nejsou to dvojčata ani sestry. Láska a sebeláska. Nelituj, už si nic nevyčítej. Nehledej mě mezi květím, které včera zvadlo. Najdeš mě v radosti, co tě teprve čeká. Co jsi zažil doopravdy, žije s tebou dál. Jenom podoba pokaždý bude jiná. Neodcházej. Prosím tě. Vrať se mi. To, co ty voláš, nemůže se vrátit. Aspoň ve snu. Poděkuj Bohu, jestli se to stane. Ale nežehrej, když se nedočkáš. Majko, proč mi odcházíš? Abys nezapomněl. Prosím tě, zůstaň. Teď jsem stále s tebou. Nech mi tu aspoň svou podobu. Najdeš ji znovu. Ani se nenadáš. Zaspívej mě, můj milý. Což ten slavíček o půlnoci zpívá, což se ten hlásek pěkně rozlíhá. Krajánku, já už zase můžu zpívat a hrát. No vidíš, a to jsi s málem zoufal.